Samozřejmě je velmi nestandardní, aby se do sněmovny předkládal rozpočet, který musí být předložen 30. září a teprve poté se schvalovaly zákony, podle kterého se ten rozpočet vlastně vypočítává. Je to věc například úvahy o zvýšení daně z přidané hodnoty, je to věc zdaňování příspěvku na stavební spoření, jsou tam i návrhy, které se týkají zdanění životního pojištění a tak dále. Čili pan ministr zřejmě počítá s tím, že hlasovací mašinérie 118 to prohlasuje, ale vždy platilo, že rozpočet se sestavuje podle platných zákonů, ne podle zákonů, které budou teprve projednávány.